I hned po vánočních svátcích pracovníci městského úřadu pokračovali ve stěhování svých kanceláří ze starých budov do nové radnice. Ve staré budově městského úřadu na Cukrovaru to vypadalo jako v úle. Přepravky a velké krabice měly pro úřednice a úředníky cenu zlata. Veškeré přístrojové vybavení, dokumentace a další věci bylo nutné přestěhovat do nových kanceláří na Palackého náměstí 1. Z budovy u Cukrovaru se stěhovalo přibližně 30 kanceláří a asi 50 úředníků. Další úředníci se stěhovali z odboru dopravy v Přemyslově ulici a nejblíž to měli úředníci z budovy na Palackého náměstí 6. V nové radnici už na všechny čekaly krásné, čisté, moderní kanceláře. Jaký průběh mělo stěhování městského úřadu? Tak já si myslím, že stěhování probíhá úspěšně, trošku je zmatek, že jo, protože těch krabic a počítačů a všeho je hodně. Jako od normálního stěhování samozřejmě se to liší, jo, protože se stěhuje najednou 100 lidí. To znamená 100 počítačů, 100 monitorů. Dovedete si představit, kolik je to kabelů. Každý úředník má nějakou dokumentaci, takže spousta krabic, spousta přepravek. Jednotlivé přepravky se samozřejmě cestou ztrácejí, dávají do jiných kanceláří, ale já si myslím, že do toho konce roku a začátkem roku teda bude všechno připraveno, aby 6. jsme mohli teda oficiálně odevřít. Co je na této akci nejnáročnější? Tak já si myslím, že nejhorší to budou mít naši ajťáci, protože musí 100 počítačů odpojit, 100 počítačů převést, 100 počítačů zapojit. A to zapojení si myslím, že jim teda opravdu dá teda do těla, protože si dojete představit, kolik je to kabelů, aby ty kabely byly všude správně a aby vše začalo fungovat, si myslím, že budou mít hoši teda opravdu hodně co dělat. Máte nějaký pracovní název pro stěhování úředníků do nové radnice? Tak pracovní název jsme nevymysleli, protože takový známý svěráků film Kulový blesk si myslím, že je proti naší akci teda úplně nic. Tam se stěhovalo kolik? 4-5 rodin, tady se stěhuje 100 úředníků. Takže i název Kulový blesk opravdu nevystihuje to, co se tady v současné době děje. Stěhování do nové radnice probíhalo mezi svátky bez ohledu na víkend. Bylo nutné připravit vše potřebné, aby 6. ledna mohly být otevřeny opět všechny odbory městského úřadu pro potřeby občanů našeho města a celé spádové oblasti.